Desítky netradičních domácích mazlíčků budou v sobotu k vidění v Plumlově na Prostějovsku. Tamní svaz chovatelů totiž pořádá jedinou letošní výstavu zakrslých tedy králíčků na Moravě. Zároveň se ale v Plumlově uskuteční i osmý ročník celostátní výstavy exotických ježků. Ta se na Moravu vrací po 3 letech. Obě výstavy bude v průběhu dne doplňovat ještě i doprovodný program v podobě ukázek králíčích skoků přes překážky. Tady z tohohle plemene z Angory je toto vyšlechtěný. Konkrétně v Německu a Holandsku. Tedy králíček, nebo oficiálně zakrslý tedy, nese kromě angoráků ještě geny liščích a barevných zakrslých králíků. Specifikací je ta dlouhá srst, čelenka dlouhá, jo, a ten králíček prostě celý takhle chlupatej. I samotný název napovídá, že byl vyšlechtěný hlavně jako domácí mazlíček, který má svého chovatele velmi rád. Se naučí chodit normálně na toaletku, jo, takže v podstatě je to normální člen domácnosti, jako v podstatě, jako pes, jako kočka. Tedy králíčkům a taky o něco větším tedy beránkům bude v Plumlově patřit sobota 16. června. Proběhne tu výstava, která je už 4. rokem jediná na území Moravy a Slezska. A po 3 letech se na Moravu zároveň vrátí i celostátní výstava exotických ježků. Toho svého, nebo přesněji tu svou samičku bělobřichého afrického ježka, třeba už 1,5 roku chová Tereza Prchalová. Dají se chovat i doma a dokážou to být velmi dobří domácí mazlíčci. Když se jim hodně věnujete, jsou zvyklí na ten svůj vlastní, na to prostředí, kde vy je chováte a většinou na toho svého pánička nebo na tu rodinu, ve které žijou. Mělo by tady být zhruba 30 exotických ježků a mělo by tady být zhruba 85 zakrslých králíčků s tím, že ještě nějací další, kteří budou jakoby jenom na ukázku. Nejvzdálenější králíčci přicestují z Chebska a z Plzeňska. A pokud by někoho pouhé prohlížení zvířat nebavilo, živo bude i mezi klecemi. Bude probíhat králičí hop, kdy vlastně to jsou králíčci, kteří odmala jsou trénováni na to, aby skákali do výšky přes překážky anebo do dálky. A takový vytrénovaný králík dokáže vyskočit pěkně vysoko. Aktuální český rekord je 1,01 m. Sem do areálu svazu chovatelů u Tyršova náměstí můžou lidé přijít od 9:30 až do 5:30 odpoledne. Dušan Gavenda, TV.